zu meiner Linken Frau Dr. Habil. Paní doktorka Zus z Varšavské akademie politických věd, je tedy politoložka a je v Brně poprvé. Jsme velmi rádi, že vás tady máme. Bohužel po mé pravici paní doktorka Liscová, která vede institut katedry pro německá a rakouská studia na Institutu pro mezinárodní vztahy při Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy v Praze. Po mé levici pan doktor Uwe Oppenhögel, který je dlouholetým expertem na mezinárodní vztahy. Hodně pracoval pro nadaci Friedricha Eberta, teď pracuje v Bruselu, je také ekonomem. Takže také prosím o potlesk pro něj. A úplně napravo náš milý kolega z Maďarska. Vždycky jsme rádi, když tady máme kolegyně, kolegy z Maďarska. Můžeme s nimi diskutovat. Pan Petr Heve, doktor Petr Heve, abych také zmínil váš titul, je odborníkem na německo-maďarské vztahy na univerzitě v Budapešti. Děkuji, že jste přijeli. Jedna z těch úvodních otázek jde následujícím směrem. A sice chceme navázat na včerejší večer. Včera večer v rámci zajímavé debaty jsme se chopili tématu, a sice změna epochy, takže dostáváme se k tomu zastřešujícímu nadpisu, hlavnímu titulu. No a potom v té diskusi nakonec šlo o to, jak dalece je Západ ještě atraktivní, jak daleko se dokáže prosadit, jak dalece jsou tady s námi všechny ty západní hodnoty. No a dnes se pokusíme se konkrétněji podívat na to, jak u nás ve střední, středovýchodní Evropě to vypadá, bude vypadat nebo mělo by vypadat, co se mění tady v rámci změny epochy, konkrétně jak se to vyvíjí tady, co změna epochy znamenala pro konkrétní vztahy a konstelace tady ve střední a středovýchodní Evropě. První otázka, kterou bych rád položil panelistům, je následující. Jak dalece ruský útok na Ukrajinu přivodil trvalé změny? A jak dalece ten spor, který tady zjevně máme, je trvalejší? A nebo je to něco, co je teď tady jenom na dobu přechodnou? A potom nakonec zase najdeme cestu k sobě navzájem. A nejprve bych tedy požádal paní doktorku Sus, aby odpověděla na tuto otázku. Guten Morgen. Dobré ráno. Srdečně děkuji za pozvání. Jsem ráda, že tady mohu být. A mám tendenci hovořit velmi rychle, a tak se dneska budu snažit hovořit pomalej, poněvadž ta témata, která tady budeme projednávat, vůbec nejsou jednoduchá. Ale omluvte prosím mě, pokud naberu svoji obvyklou rychlost. Takže ještě jednou děkuji za otázku. Já, když jsem se připravovala na ten rozhovor, tak jsem si říkala, že bych tady ráda zmínila tři body ohledně té otázky. A všechny, doufám, jsou dalším úvodem do debaty. Budu se těšit na vaše otázky, na příspěvky od ostatních panelistů, protože si myslím, že můžeme mít nejrůznější náhledy, názory na ta témata. Ty tři body, které bych ráda zmínila během té krátké doby 5-6 minut. Německo a změna epochy. Dále
těch materiálech, které jsme dostali, byl také dotaz, zda doba změna epochy je čistě marketingem, nebo je to skutečná změna. Je to první věc. Pak několik slov k V4, k Vyšegrádu, a věnovala bych se otázce, jestli ten spor, který teď máme, je něčím, co tady zůstane natrvalo. A pak, abych spojila ta témata dohromady, tak trochu pohovořím o tom, jaká bude další konstelace spolupráce v této části Evropy. Teď je rychle k první otázce ohledně Německa. A možná také ještě úvodní věta. Jsem Polka z Vratislavy, ale léta pendluji mezi Německem a Polskem a hlavně do října, respektive prosince loňského roku jsem často se cítila jako takový dvojitý agent. Já jsem vysvětlovala Polsko v Německu a obráceně. Samozřejmě, že to je napínavý úkol, ale vůbec ne jednoduchý úkol. A zmiňuji to, protože často se mě Poláci ptají, a také Američané a další země, zda skutečně máme v Německu změnu epochy. Podle mého názoru ano, já tady vidím změnu epochy. A myslím si, že od února 22 se v Německu toho spousta změnila. Vidíme tady vládu, která dělá svoji politiku, a uvádím pouze příklad, je změna odvrat od uhlí, respektive odklon od závislosti na ruských zdrojích. To už je pryč, to bylo zrušeno velmi rychle. To si dovolím tvrdit. A Německo po USA je zemí, která nejvíce pomáhá humanitárně, vojensky, finančně Ukrajině. Samozřejmě můžeme říci, že tady hovoříme o absolutních číslech, když se podíváme na procenta z HDP, tak Německo určitě by mohlo dělat více. Některé země dělají více, ale my bychom neměli zmenšovat ten enormní příspěvek ze strany Německa. A to říkají i Ukrajinci. No a potom Německo se také orientovalo, pokud jde o východní rozšiřování EU, ale také NATO. A Scholzova vláda teď obojí také usiluje, pokud jde o Ukrajinu, aby vstoupila jak do EU, tak do NATO. Ale máme tady problém s komunikací, řekla bych, respektive Německo má problém s komunikací, a existují některé body, které si myslím, že vnímání změny epochy a její věrohodnost poškozují. Za prvé, a myslím si, že to je spíše na straně partnerů, myslím si, že tady máme příliš málo pochopení pro to, jak hluboká ta změna vlastně musí být. V únoru 22 spousta zásad, principů německé zahraniční politiky byla otřesena. Změna obchodem nejenom s Ruskem, s Čínou, to vůbec nezafungovalo, ale spousta lidí v to dlouho věřila. A potom, a to pravděpodobně brzy a dramaticky uvidíme, prezence USA, především pokud jde o Německo, tak dlouho to byla garance bezpečnosti v Evropě. A to pravděpodobně v této formě už tady nebude. I když to obojí ještě potrvá. Samozřejmě otázky přijdou. Já především pracuji s bezpečnostními otázkami. A ty argumenty, které mám, jsou taková hluboká změna. A jsou, skutečně jsem uváděla pouze několik málo případů, si vyžaduje čas. Nestane se tak přes noc nebo během dvou let. Jednoduše vyžaduje si to čas a pochopení. A jednoduše to v Německu potrvá ještě dlouho. A určitě bude ještě otázka ohledně společných témat. A druhý aspekt, chybějící věrohodnost, a to si myslím, že jsme zaznamenali hlavně v těch posledních 4-5 týdnech, to je, jak komunikuje spolková vláda. Každopádně to by se dalo dělat lépe. To, co v posledních týdnech, měsících nebo po posledních dvou letech se stalo, často máme dojem, když se díváte na Německo z Polska, ale nejenom, že Německo má nejrůznější debaty o Taurusu a nakonec Německo udělá to, co je správné. Pokud dovolíte, je to důležité říci, ale dlouho se o tom hovoří a debatuje, a v té komunikaci, především pokud jde o Taurusy, tak člověk není úplně jasný a přímočarý. Samozřejmě, a hned se dostávám ke druhému bodu, ale ještě jedna věta teď. A sice je to otázka koalice. Scholz nemá jednoduchý úkol, abych to řekla opravdu diplomaticky. Nejde pouze o podporu společnosti, tu zvládnout a získat, ale jde také o tu koalici. A teď, když se podíváme jenom na SPD,
Mucenich a Pistorius, tak ty mají od sebe strašně daleko, pokud jde o náhledy na Ukrajinu a spoustu jiných otázek. A to spolková vláda musí nějak vyžehlit. A právě proto vždycky v Polsku se vyslovuji za to, abychom pro Německo v té obtížné pozici měli více pochopení, ale zase v Německu si myslím, že je potřeba lecos v té komunikaci zlepšit. Ale asi o tom hovořit nemůžu. Druhý bod, se stručním to, Vyšehrad. Řekla bych, já nejsem expertka na Vyšehrad, ale také v Polsku jsme měli do prosince loňského roku, jak víte, jinou vládu. Každopádně jsou tady hluboké rozdíly ohledně, které přesahují aktuální dění. Abych uvedla příklad, předchozí polská vláda, kterou vedlo Právo a spravedlnost, veselé jméno pro to, co ta strana dělala a udělala v zemi, tak každopádně to nemělo žádné styčné body s Orbánem, pokud jde o otázku zahraniční politiky. A to se asi ani nezmění, si myslím. Pravděpodobně budete později o tom vědět víc. Já to zestručním. Každopádně maďarská vláda, pravděpodobně i části společnosti, asi i části slovenské společnosti, mají jiné vnímání toho ohrožení z ruské strany. Jiné vnímání toho, jak ta válka nakonec a kdy skončí, jak to dopadne, než Poláci a Češi. To je moje vnímání perspektivy. A myslím si, jak bylo řečeno, že tady jsou hluboké rozdíly, které asi s námi zůstanou. A přirozeně, a to také přivádí otázku, co se dál stane s V4. A tak se dostávám ke třetímu bodu a pokusím se změnu epochy a V4 propojit. A pokud jde o mé naladění, tak jsem spíše optimistka. A tak si myslím, že Německo a země střední východní Evropy, alespoň Polsko, Česko, určitě části slovenské, maďarské společnosti, pokud jde o perspektivu ohrožení, ještě nikdy nezažili nic podobného. A to si myslím, že je potřeba využít, podívat se na to z různých perspektiv. Řeknu to trošku provokativně. Nevěřím na takové konstelaci, jako je Vyšehradské fórum. Myslím si, že musíme pracovat s variabilními konstelacemi. Dokážu si velmi představit, že malé země jako Česko, a tady to vidíme naprosto jasně, od února 22 mohou převzít vedoucí roli. Viděli jsme to u Estonska, teď to vidíme u Česka. A proč nemůžeme přemýšlet ve formátech Češi, Polci, Francouzi, Němci? Prostě všichni společně se mohou zasazovat za budoucnost evropské integrace a něco společně si vymyslet a podniknout. A to bude konstelace budoucnosti, si myslím. A tady všechny země jsou nutné, nejenom Německo. A možná tady ještě jednu větu k tomu. Pomalu už jde na nervy, když slyším o tom Německo. Polském propojení. Určitě ty země více se musí dostat do vedoucích rolí, země samotné. U nás v regionu musí být aktivnější a tím už zakončím svoji krátkou přednášku. Země jsou aktivnější. Polsko se stalo vojenskou mocností a bude v tom pokračovat i nadále. Ne proto, že bychom to chtěli, ale vidíme tady akutní ohrožení ze strany Ruska. Ale bereme to vážně, stejně jako Česko, stejně jako jiné země. A v tom je ta šance, že tato část Evropy bude toho dělat více společně a pak také bude mít budoucnost, pokud jde o iniciativy v rámci evropské integrace. Děkuji mnohokrát. Děkuji. Vrátíme se k tomu, že ještě nyní prosím paní Lisovou o její příspěvek. Já si na začátku dovolím mluvit česky, ale potom, jestli se debata nějak vyvine, tak přepnu do našeho druhého komunikačního jazyka. Jak jsem poslouchala paní Sus, tak jsem si uvědomila, že jsme tady na srazu agentů, protože já jsem tedy česko-německý agent, dělám přesně to stejné jako ona, akorát tedy mezi Prahou a Berlínem. Já bych se ráda na tu úvodní dnešní otázku podívala z trošku jiné perspektivy a to z perspektivy ne států, o kterých mluvíme velmi často, ale z perspektivy našich společností.
Ráda bych zmínila tři věci, které podle mého názoru v té aktuální debatě o tom, jak podporujeme Ukrajinu, jestli ji podporujeme dostatečně a kam se ta současná situace vyvíjí, vlastně velmi často zapomínáme. Potom tedy bych ráda zmínila to, co si myslím, že je hlavní problém dneška, a protože mi připadá, že ty aktuální debaty bývají jako velmi často velmi bezvýchodné, tak bych ráda zkusila navrhnout i pár řešení, která si myslím, že by nám v současné situaci výrazně pomohla. Takže začnu tím, na co si myslím, že velmi často zapomínáme. Zapomínáme na to, že ty dělící linie, co se týče podpory, nepodpory Ukrajiny, náklonnosti k Rusku a podobně, neběží po hranici národních států, ale běží napříč těmi společnostmi. To, že Česká republika je v současné době takový premiant pro západního střihu, je, když to přeženu, dílem vlastně náhody, protože naše demokratická vláda v posledních volbách vznikla vlastně jenom díky velmi šťastné shodě náhod a okolností a přiznám se, že po zkušenosti koronavirové pandemie bych se jako skutečně nerada představovala, jak by český postoj v současné době vypadal, pokud by byl v čele té vlády někdo jiný, konkrétně Andrej Babiš. Takže toto je věc, na kterou často zapomínáme, že zkrátka to, jestli máme pro západní postoj, jestli jsme proevropští, jestli máme spíše tendenci jako většina české společnosti vidět sami sebe jako jakési středoevropské Švýcarsko, které by ideálně rádo bylo neutrální, závisí na mnoha faktorech. Závisí to na tom, jaké máme vzdělání, jestli cestujeme do zahraničí, jestli je naše sociální situace uspokojivá, jaký máme věk, o tom jsme se ostatně bavili dneska při snídani. A zda vlastně považujeme sami sebe v té společnosti za uznávané a úspěšné či nikoli. Takže myslím si, že je důležité si uvědomovat to, že vlastně i v zemi typu České republiky, která tady v současné době je za ten vzor toho, jak se chovat v té politice vůči Ukrajině, vlastně to nemáme vyřešené a není to úplně jasné, jak to bude do budoucnosti. Druhá věc, ráda bych zareagovala na to, co říkal včera Kai Olaf Lang na tom úvodním panelu. On říkal, chápu, že to bylo jisté zjednodušení, ale říkal, že všichni slyšeli tu ránu v únoru 2022, tedy po té ruské invazi na Ukrajinu. Já se obávám, že tu ránu zaprvé všichni neslyšeli a pokud ji slyšeli, tak už odezněl. Spousta lidí v současné době má, a je to velmi pochopitelné, legitimní, úplně jiné potíže, než to zabývat se válkou na Ukrajině. Ten konflikt trvá dlouho, lidé, ačkoliv tady nemají úplně právo z mého hlediska jako z toho být vyčerpaní, protože tu válku vede vlastně na tom poli někdo jiný, tak jsou prostě vyčerpaní mentálně, nechtějí už o těch hrůzách slyšet, chtějí prostě žít normální životy. A třeba řada lidí se ani o politiku nezajímá a je to jejich plné právo. A myslím si, že velkým problémem, a to jak české, tak německé debaty, je to, že vlastně ty vlády víceméně jako rezignovaly na to komunikovat s touto částí veřejnosti. Zároveň s tím souvisí neschopnost obou vlád, které jsou si mnohem podobné, čelí velmi složité situaci, jsou velmi pestré, je potřeba tam dosahovat nejrůznějších nepříjemných kompromisů. Tak vlastně je ta věc, že oni nejsou schopné říct, že nás to bude něco stát. Stále slyšíme, jako dobře, my prostě vedeme válku, je tady velký konflikt, bezpečnost je ohrožená, ale vás se to netýká. A tohle, myslím si, je skutečně velký problém, kterého pak využívají populistické strany, které poukazují na to, že samozřejmě do té společnosti to vliv má. Třetí věc, na kterou často zapomínáme, jsou naše úspěchy. Paní Sus tady o tom hovořila už také na úvod, že vlastně my už jsme spousty věcí dosáhli. My jsme dosáhli toho, že se nám podařilo odpoutat se té závislosti na ruském plynu. Jestli si vzpomenete na debaty jara 2022 o tom, že nebudeme mít v zimě čím topit, tak do téhle situace jsme se nedostali. Polská, česká, německá společnost se dokázaly postarat o 100 000 uprchlíků z Ukrajiny, takže to vlastně nespůsobilo žádný větší problém. A to říkám s plným vědomím toho, že vlastně to samozřejmě velmi náročné bylo a stále ještě je. A další věcí, kterou si myslím, že vlastně zapomínáme na to, že je to víceméně zázrak, že se Ukrajina udržela takhle dlouho a že stále ještě šance s tím něco dělat.
To, co si myslím, že je náš hlavní problém, je ta současná rezignovaná nálada. Prostě v současné době se mluví o tom, že těch krizí je zkrátka strašně moc, což znamená, že vlastně s tím nemůžeme nic dělat. Trvá nám to najít určitá řešení, možná, že prostě tady, a velmi pravděpodobně tady hrozí jakoby problém s prodlení, a vlastně myslím si, že právě i ten tón té veřejné debaty je velmi pesimistický a to, co my bychom měli dělat, je ne říct si prostě, vlastně je to bezvýchodné, dáváme od toho ruce pryč, ale nacházet prostě konkrétní řešení. A mám trochu za zlé naší i německé vládě, že to vidíme jako relativně velmi málo. Jaká tedy ta řešení z mého pohledu můžou být? Jestli si myslím, že je něco posláním demokratické vlády, tak to posilovat demokratické instituce. Včera zazněla trochu už jako debata o dezinformacích, jako o boji proti dezinformacím. Jo. Já si z toho trochu dělám legraci, já mám vždycky pocit, že jako ta dezinformace je nějaká střela, která přiletí a my ji prostě odstřelíme a ona už tady nebude. Jo. To je úplně nerealistický scénář. My bychom spíš měli jakoby posilovat ty instituce, které budou důvěryhodné a které vlastně budou schopny těm dezinformacím čelit. Tady není problém v tom, že někdo šíří nesmysly, ale že prostě šíří pochybnosti v té společnosti. A pokud my nebudeme mít silné instituce, kterým budou lidé věřit, typu veřejnoprávních médií nebo kvalitních soukromých médií, tak vlastně budeme tenhle problém mít stále. Nechápu, proč současná česká vláda neposílí více veřejnoprávní média a neposílí soukromá média, která se v důsledku všech těch krizí posledních let vlastně potýkají s obrovskými finančními problémy. To samé platí pro neziskovou sféru. Jestli jsme si něco v posledních letech ověřili za covidové pandemie, nyní prostě v té uprchlické krizi po ruské invazi na Ukrajinu, že prostě potřebujeme velmi aktivní občanskou společnost. Nechápu, proč naše vláda nedělá víc pro tenhle segment. To samé bychom se mohli bavit třeba o školství a o dalších oblastech. Takže tady, přesně v těchto oblastech, já vidím ta řešení a myslím si, že je potřeba vlastně dělat tyhle ty zdánlivě třeba menší, dílčí, konkrétní kroky k tomu, abychom se posunuli dále. Děkuji. Danke. Danke. Wir kommen dann auch drauf zurück und ich würde jetzt Herrn Höwe bitten um seine Anmerkungen. Taky budeme zabývat. S tímto bodem mám nyní prosím o další příspěvek. Děkuji za pozvání. Dneska je to velká podstata být zde. Určitě jste už také slyšeli, co řekl český premiér Fiala před několika týdny, že setkání Vyšehradských států pro něho bude určitě potěšení, ale nebude velikým potěšení, ale přesto se to musí udělat. Tato věta tedy ukazuje, že jsou veliké problémy, ale všichni snažíme se tuto kooperaci, tuto spolupráci udržet při životě. Myslím si, existuje určitě mnoho činitelů, kteří se tímto problémem zabývají. Někteří říkají, že Vyšehradský díl je 2+2, dříve je to byly liberální státy Maďarsko a Polsko na jedné straně, Slovensko a Česká republika na druhé straně. Nyní po těch volbách to je spíš Slovensko a Maďarsko na jedné straně a versus Česká republika a Polsko. Jiní říkají, že to je 3+1. To spíš odpovídá realitě. Já bych tedy řekl, že pozice jsou tak úžasně rozdílné, že to už víc být nemůže. Vláda v Budapešti říká, že teritoriální integritu, čas podporuje, ale nevidí válku jako řešení. A že musí dojít k míru, že mír musí být nastolen. A sice velice rychle, ano. Ale sice Budapešť podporuje utečence z
Ukrajiny a poskytuje humanitární pomoc, ale Budapešť nedodává žádné munice a tak určitě podvrací a vyvrací sankce proti Rusku. Polsko se mezi tím ukázalo být nejaktivnějším členem Evropské unie v podpoře pro Ukrajinu a Česko a Slovensko taky dodává výzbroj, munici a také pomáhá při vzdušné válce. A Slovensko poslala také různé příklady. A ostatní Visegrádské státy taky se rozhodly proto chránit vzdušný prostor Ukrajiny. A co může být důvod pro tuto různé pozice, hlavně teda ze strany Maďarska? Já teda v tom do detailu nebudu hovořit, mám tady 5 takových faktorů, později už budeme mít trochu více času. Za prvé, subjektivní pocit bezpečnosti těch společností je velmi rozdílný. Za druhé to jsou finance a energetika. Za třetí, etnopolitické dimenze této otázky, především samozřejmě situace maďarské menšiny v zakarpatské Ukrajině. Viktor Orbán a Vladimír Putin, ty mají zvláštní postoj a potom postoj tady vůči Evropské unii. Tedy přes tohoto hlubokého snaží se přes tyto nerůznosti pokračovat své práci. Jsou věci, ve kterých si jsou všichni zajedno, například zemědělství a také v otázce možné odvrácení od jednohlasného principu v Evropské radě. Ale toho času říkají, že musí být zachováno právo veta, jinak by Německo a Francie byly víceméně samorozhodující ve velkých otázkách. Já neočekávám žádné spektakulární zhroucení spolupráce, protože ty 4 činitele není koherentní platforma. Není tady žádný dobrý vztah. Jsou to jenom sami jednotlivé skupiny. Jestli tato krize bude mít dlouhodobé konsekvence, myslím si, že závisí vše od toho, jak dopadnou volby v Americe. Jak bude dlouho trvat válka a jak skončí válka? Způsobem status quo nebo úplně jinak? Srdečně děkuji. Děkuji za ty jasné body a požádám pana Oppenhögla, aby se ujmul slova. Bohužel nemluví do mikrofonu. Tak teď už by to mělo fungovat. Ano, srdečně děkuji za pozvání. Brno na mě udělalo obrovský dojem a také akce a také složení. V rámci této akce je tady spousta lidí z nejrůznějšího prostředí, s nejrůznějšími zkušenostmi, takže opravdu těším se na náš rozhovor. Přirozeně v Praze jsem byl často v rámci svých dřívějších aktivit, také v Karlových Varech, ale nikdy jsem se nedostal do Brna, takže vidím, že to za tu cestu stojí. A teď, čím začnu? Přímá otázka, kterou jste mi položili. A v mnoha pohledech souhlasím s Petrem. A sice, že to hodně závisí z vlivy zvenčí, co se stane s V4 volby v Americe, jak dopadne volba v USA, jak dopadnou volby do Evropského parlamentu. Od toho to také bude záviset. Podle mého názoru to také závisí na tom, jak dopadne válka na Ukrajině, pokud v dohledné době vůbec skončí. A současně také si myslím, že pokud je o Visegrád, tak tady existuje vnitropolitický faktor a tady zase to závisí silně na tom, podle mě, zda ty, které vlády dodají to, co jejich obyvatelstvo od nich očekává. A tady bych také řekl, výchozí situace v jednotlivých zemích jsou velmi rozdílné a jsou extrémně těžko srovnatelné, nebo vlastně z mého pohledu takřka nesrovnatelné. Orbán, největší cynik ze všech opozičních politik,
jak mladý liberál, přítel hraběte Lambsdorffa, tam tak to začínal a tak ho vidíme, jakou cestu ušel od té doby až do dnes a s panem Tuskem a také s panem Fialou a také s panem Ficem. Měl co dočinění. Já se nechci ztratit v těchto věcech. Myslím si, že jsou to zásadní vnitropolitické důvody, které budou o pokračování rozhodovat. Tedy to byly ty zahraniční a vnitropolitické a další věc a na to bych vás rád upozornil. Celkově vzato čtyři země Visegrádu jsou největší obchodní partneři Německa, větší než USA a větší než Čína. Žádný člověk v Německu to neví. Všichni si myslí, že naším největším obchodním partnerem je Čína a pokud Čína mrkne okem, tak se musíme my s tím nějak vypořádat. Tak to ne. V4, tyto země jsou zdaleka největšími obchodními partnery a pro Německo jsou to velké investiční lokality. Takže bych doporučoval, abyste v tom měli jasno. A sice to je něco, čemu říkají USA leverage, tedy kdo má v ruce ty páky. Tolik na okraj. A moje poznámka na závěr. Interně existují naprosto pozitivní vývoje. Máme vzrůstající účast na volbách. V zemích tady dlouho jsme měli klesající účast na volbách a nezájem ze strany obyvatelstva. V Polsku volby vyhrála opozice, protože ta účast signifikantně vzrostla a také ženy šly opravdu volit. Na Slovensku tak tam ta účast na volbách vzrostla, v Maďarsku nikoliv. To je faktor, myslím si, že je potřeba na to hledět a poučit se z toho. Pak další věc. Ve všech zemích ty stranické systémy jsou v pohybu. Volby v 90. letech až po finanční krizi, která pro nás byla rozhodující, byly stabilní a teď se rozpadají. Tolik k otázce. Ale také bych ještě rád něco řekl ohledně bezpečnostní situace. A také pokud jde o vnímání ohrožení. S válkou, kterou Putin a jeho klika započali, tak vědomě rozlišuji mezi Putinem a vládou a Rusy, protože Rusové v tomto ohledu takto vzato pro mě neexistují, ale existuje vláda, která dělá určitou politiku. A tou válkou postavení středovýchodní Evropy bylo v rámci EU značně posíleno a tak je to taky správně z mého pohledu. Dlouhou dobu v bezpečnostní politice, a Monika to zná, vždycky hovořili o tom, bezpečnost v Evropě je možná pouze s Ruskem a dneska víme, že bezpečnost v Evropě v stávajícím okamžiku v dohledné době je možná jenom proti Rusku. No a Putin, když pochodoval, tak se značně zmýlil ve svém odhadu. Neměli bychom se nechat zaslepit tím, že na bitevním poli to teď pro Ukrajinu nevypadá zas až tak dobře a také nevíme, jak to dopadne. Ale přirozeně myslel si, že během 2 týdnů to bude mít vyřízené a pak přijdou mladé ženy, které budou vítat ruské vojáky. Namísto toho ho čekalo něco jiného. A je potřeba také vidět mezinárodní dopad celé té věci. Ekonomist v roce 2022, někdy v létě, měl úvodní článek, který byl How rotten is the Russian army? Jak upadla, jak kaput je ruská armáda. Na začátku to bylo naprosté překvapení, že Rusko nebylo v stavu dosáhnout válečného cíle. Co si myslím se změnilo, a takto bych tedy souhlasil s tím, že skutečně je to změna epochy, tak je vnímání Ruska na západě. Ne tolik vnímání Ruska ve středovýchodní Evropě, hlavně ne v Polsku a v baltických, pobaltských zemích. Tady vždycky bylo jasné vnímání hrozby. Ale je potřeba, abyste viděli v Německu díky východní politice Willyho Brandta, kterou až dosud považujeme za úspěšnou, tedy v tom smyslu, že přispěla k tomu, že železná opona jednoho dne padla, tak Rusko vždycky bylo zvláštní zemí pro Německo na východě. A částečně si myslím, že bylo neznámo, že celá německá východní politika vůči všem zemím mezi Německem a Ruskem
v podstatě byla politikou Ruska. Možná jedinou výjimkou bylo Polsko, protože Polsko bylo tak veliké. A že se tam předvedli během druhé světové války Němci tak nemožně, že měli pořád komplexy viny. Ale všechny ty země ležící byly někde in between, byly někde mezi Ruskem a Německem. A celá německá východní politika byla více či méně, já vím, že to velmi paušalizuji, ale byla takovou jednou funkcí. Teď je to jinak. Teď musíme dávat pozor na to, aby naše budoucí východní politika nebyla čistě politikou v rámci Ukrajiny. To by nebylo správně, protože my do budoucna se musíme také vypadat s tím, jak bude vypadat mapa světa. K čemu se chci dobrat? Jednou ještě jasně ukázat, že německá východní politika s útokem Putina na Ukrajinu, tak jak byla tady od roku 1998, ta ztroskotala. A k tomu se přidává další věc. Německo mělo ekonomický model, který spočíval v podstatě na levných fosilních energiích z Ruska. A německý průmysl na tom také není bez viny. To znamená, v podstatě to hospodářství bylo na tom zachování těch mimořádných vztahů, Nordline a tak dále. Já jsem tehdy do toho byl zapojen, byl to dialog Schrödera a Putina, kde vyjednali v Petrohradu a já jsem tehdy koordinoval tu pracovní skupinu, která na tom pracovala, ale během let jsme už konstatovali, jak se měnili Putinovi lidi a dále se ubírali spíše tím autokratickým směrem a velký německý průmysl si dobře rozuměl s lidmi od Putina. Neměli s tím problém. A to ztroskotalo. A to je zvlášť hořké pro stávajícího spolkového prezidenta, který určitě nic takového nechtěl z morálních důvodů, ale oni v to věřili, že Putin to neudělá. A ostatně si to myslela spousta lidí. V tom Němci nebyli sami, si myslím. Dále, co jsme propásli? A tady bych to zakončil, pokud jde o Německo, tak je chápat, že ruské vedení za Putina v podstatě opustilo konsenz hodnot. I sovětští lídři jako Gorbačov a další měli jako referenční systém hodnoty, které byly nějakým způsobem odvozeny od francouzské revoluce. A Putin od toho odstoupil. Jeho svět je dneska svět poloviny 19. století, kde si konkurují velké mocnosti s sférami vlivu a některé sféry vlivu jsou oběťmi hegemoniální politiky a společensko-politicky, když se podíváte na to, co se děje, tak Putinův režim v podstatě to sahá až po osvětu a francouzskou revoluci. A sice jak se nakládá se ženami, jakou roli hraje násilí v ruské společnosti, jaké záliby tam jsou, jakým způsobem podněcují vojáky a tak dále. A Putin má tu koncepci ruský svět a v zásadě je to základ legitimity, aby intervenoval všude tam, kde žijí Rusové. A to už také využil při okupaci Krymu. Přirozeně i teď. A nejenom chráníme Rusy na Ukrajině, ale ještě k tomu Putin dál říká, a tím se opírá o Stalina a o vlasteneckou válku proti nacistům, když říkáme, vyháníme nacisty z Ukrajiny. A Putinova vláda píše svoji vlastní historii, přepisuje znova svoji vlastní historii, ale přepisuje ji takovým směrem, že my na Západě můžeme pouze říci, tak to proti tomu se vším, co máme, musíme čelit. A právě proto myslím si, že země středovýchodní Evropy, Pobaltí, Češi a tak dále, všichni jsou dneska dobrým vzorem, protože je vidět, že je tady ochota i u obyvatelstva, poměrně velká ochota. A Zuzana a já o tom můžeme ještě dál podiskutovat, nebo i s ostatními. Myslím si, že obyvatelstvo má tady velikou ochotu
tak, aby ta svoboda získaná v roce 1989 i ten blahobyt, který si sami vypracovali na rozdíl od NDR například. Vy všichni jste to udělali sami, nemáte velkého bratra. To jsou veliké problémy vnitropolitické německé. To, čeho jste dosáhli vy sami. A třeba i přes nějaký odpor. Proto bych řekl, středovýchodní Evropa je posílena v EU, to je pozitivní. Můžeme hovořit o vašich zkušenostech s Ruskem a Dálním východem a učit se z toho. A také si myslím, že na západě a tady na okraj bych možná připomněl Ivana Krasteva. Tady toho po revoluci bylo spousta napodobováno a pak bylo viděno, že to, co člověk očekával v tom roce 89, se dostavilo pouze částečně. Byli ti, kteří tím převratem vyhráli, ale také spousta těch, kteří prohráli. A pro ty, kteří prohráli, to tržní hospodářství a demokracie nepřinesli to, v co třeba doufali. A Západ neměl ani zájem, ani empatii pro tento vývoj. A pokud tohleto v rámci vzájemné výměny nezvládneme, více zájmu, více empatie, tak to nepůjde dál dobře. Děkuji. Myslím si, že otázka, před kterou stojíme, by mohla znít takto. Vzhledem k výzvám, které znamená ruský útok na Ukrajinu. A tato výzva samozřejmě platí jenom pro středovýchodní země, hovoříme o našich zemích. A ta otázka tedy zní, co se musí stát, abychom v této výzvě, abychom tuto zkoušku, abychom z této zkoušce obstáli, abychom nakonec mohli říct, tato výzva nás dostala dále. My jsme tedy byli schopni se proti tomu postavit. Něco už taky zde zaznělo. Zuzana už o tom hovořila, že je to hodně, že je zde před námi veliká práce i vnitropoliticky také ohledně o posílení civilního faktoru. Školství je důležité, každá vláda říká, to je důležité téma v České republice a nakonec je zase ukáže, že to tak důležité asi pro některé není, nebylo rozhodující činitele a různé věci, které jsme si přece vzali, nebyly splněny, ale to je prostě, jsou to trable, s kterým bojuje všude politika civilní nitra. Zuzana hovořila o tom, že středovýchodní země by měly hrát silnější úlohu ve střední Evropě, že by měly zde podpořit všelico, což je také obtížné. Všichni v těchto zemích s tím jsou srozuměni. Mají takovou určitou distanci Evropské unii, to existuje ještě stále, je trochu obtížné říct. My chceme být v Evropské unii a chceme společně nést pro rozhodující procesy i my zodpovědnost. A aspoň když to smím říct, pro Čechy to zní tak trochu cize. Nezvykle, ano, chci být u toho, ale ve všem, ale v klidu, pěkně v klidu. Pan Sikorský možná tak to nehovoří, to ne, ale existují prostě věci, které se musí změnit, abychom v této době výzev obstáli. Abychom obstáli při této zkoušce. A proto bych se rád zeptal vás, na co bychom měli pomyslet, čeho bychom měli dosáhnout, abychom také v jednotlivých zemích, je to rozdílné, jsou ty domácí úlohy určitě rozdílné, jsou v každé zemi jinači. V Maďarsku jsou určitě zcela jiné než na Slovensku nebo v České republice či v Německu. Proto bych vás chtěl poprosit krátce přemýšlet, jaký
pokus byste navrhovali, ví, když to nemusí, nemůže být komplexní, jasně, ale co se musí udělat z perspektivy vašeho státu, aby se jste mohli obstát v této výzvě? Mohli? Já bych chtěl s vámi začít, ano. Děkuji za otázku. Ano, před několika minutami jsem já vyjmenoval 5 takových důvodů, faktorů. Nebyla to náhoda, protože já si myslím, že stanovisko maďarské vlády se určitě nezmění. Tedy nynější maďarské vlády. Proč? Za prvé, ten pocit bezpečnosti či ohrožení, to je zcela rozdílný pocit. Jak možná víte, Polsko pokládá Rusko za tradičního existenční ohrožení jako zdroj instability. Samozřejmě z historických důvodů, ale například taková anketa před několika měsíci ukázala, že vnímání Ruska a Číny jako ohrožení je mnohem nižší v Maďarsku a na Slovensku než v České republice a v Polsku. Více než 50% Slováků vnímá západní způsob života jako ohrožení identity. To je zajímavé. Druhou věcí je finance a energetika. Musíte vědět, že Maďarsko má kvalitativně zcela jiné vztahy k Rusku než ostatní visegrádské státy. To je tedy ovlivňování, či jo. Ale státní kredit vyšší než 10 miliard euro z Ruska znamená například 10% ročního bruto zisku v Maďarsku a je prostě velikou součástí a velikým kreditem. A mimo to je Rusko nejdůležitějším nákupčím maďarských státních akcí. A tím přispívá Rusko samozřejmě k udržení maďarského státního rozpočtu. Dále je etnopolitická dimenze. Ačkoliv v Ukrajině, že je také polská menšina z pohledu Varšavy, to není žádné centrální téma v bilaterálních vztazích toho času s Ukrajinou. Tedy není pro Maďarsko to tak není, to je jinak pro Maďarsko. V roce 2017 tam ukrajinský zákon pro vzdělávání je centrální tématem v bilaterálních vztazích s Kyjevem. Za čtvrté je ten vztah Vladimira Putina s Viktorem Orbánem. Jak možná víte, obě vašnosti mají velmi živé styky. A další otázkou je, že radikální zvrat v těchto otázkách po roce 2010-2012 jsme mohli něco takového pozorovat. Tam byl radikální zvrat. Je tam několik takových teorií, že Putin má různé privátní akty a tím může utiskovat Putin Orbána. Myslím si, že důvod je spíš v tom, že obě strany chtějí mít větší možnost jednání. A to je možná také důvod pro flirt s Čínou. Po roce 2010, když vyhrál volby, Orbán řekl a dospěl k tomu závěru, že finanční krize, evropská krize, eurokrize je pravděpodobně ozřejmili, že západní systém západních demokracií je jenom na úkor jiných zemí a že se musíme proti tomu bránit. Zapáté potom jsou to vztahy a vztah k Evropské unii vůbec, Maďarska k Evropské unii. Cílem Orbána je vést politiku otevření směrem na východ. To důvodem pro tento cíl je, že bude mít více možností pro obchodování, jednání a že už nebudou tak závislí od Evropské unie. A tak například Maďarsko mělo potrestáno pro se svůj různé nedostatky v oblasti demokracie, když tomu tak je.
Maďarsko má být potrestáno, tudíž musí mít partnery také mimo Evropskou unii. Cituji tedy, Viktor Orbán řekl. V říjnu 2022, řekl Orbán. Když nedostaneme žádné peníze z Bruselu, tak si ho pořídíme od jinot. A myslím, že to je velmi důležité zde. A to jsou, myslím, ty hlavní důvody, proč maďarská bezpečnostní politika je zcela jiná než politika jiných států. Ještě jednou zpět k mé otázce. A které jsou? Já jsem možná moji otázku tak zcela nesformulovala zcela přesně. Já jsem měl na mysli, co se musí udělat, aby jsme vyřídili naše řešení, spravedlivé řešení, tím se si myslím tak možná zůstat západně orientovaným státem. A to tak trošičku je na hraně. A jak to vypadá v Maďarsku? Stojí tam něco na hraně? Je to to, co jste vyřekl? Vypadá to tak, že je všechno bezvýchodné, zcela bez možnosti řešení, protože jsou už v závislosti od Ruska, že to jim prostě znemožňuje, aby víceméně agitovali jinak. Já si myslím, že maďarský systém je nejméně až do roku 2030 stabilní, že zůstane, když se nestane nic s panem Orbánem. Tady v tom si jsem dost jistý, že v nejbližších 6 až 8 letech se asi nic nestane. A já nevidím žádný důvod, proč by maďarská zahraniční politika se měla v nejbližších letech změnit. Tudíž nejsem tak zcela optimistický. Also, was wir brauchen. Ich glaube, wir brauchen Zusammenhalt der Gesellschaft. Děkuji tedy. A myslím si, že musíme dále budovat resilienci společnosti. Finsko, takovýto příklad by mohl být možná také naším příkladem. A konkrétní kroky o tom mluvil, že v tomto procese transformace budou ty, co prohráli, ale taky, co vyhráli. Prostě sociologie České republice říkají, že to je největší trendní linie. Myslím, že si musíme uvědomit, že těm lidem se musí ukázat, že skutečně nová společnost také může jim přinést různé výhody. To může stát udělat různým způsobem. Například by měl potenciál, který už existuje ve společnosti, ten by měl využít. Jsme zase u toho školství, který nezajišťuje rovné šance, nýbrž to spíš tady rozděluje. Jsme znovu u těch velice konzervativních myšlenek, například u té znevýhodněné struktury u žen. To je například věc, která ve spojení s Českou republikou, o té se mluví velmi málo, ale je to důležitá věc. Stát by měl také být lepší jako zaměstnavatel, jako ten, kdo poskytuje prostě nějaké služby v krizových situacích, například někdo onemocní, když je někdo v sociální obtížné situaci. Ty lidé potřebují podporu a stát by toto měl lépe zvládnout, než to dělá nyní. A také jiná věc ještě, která se vztahuje na Evropu. V České republice, to není česká specialita u nás, to je velice výrazná věc, to se používá vždycky jako výmluva vůči tomu, co se děje v Evropské unii. Tím, že se srovnává Česká republika s Německem, říkám, že rozdílem je, že v Mnichově je my v Bruselu a Češi říkají ti v Bruselu. Tady je tedy dost veliká distance a to by se mělo změnit. Poslední věc je tak. To je tak trochu moje vlastní lípůstka, tomu dávám já přednost, aby tady byl kladen mnohem větší důraz na regionální vývoj,
příhraničních oblastí v střední Evropě, tedy 30 let po pádu železné opony, jsou tyto oblasti tak trochu periferie, které by se měly ale stát též ústředím. A to je věc, která je důležitá pro středoevropskou spolupráci. Bitte. Prosím. Já se připojuji ke všemu, co říkala Zuzana a co se týkalo vnitřní politiky v lednu. Krátce poté, co se konstituovala vláda, tak jsem byla na rozhovorech na ministerstvu zahraničních věcí. Byl to premiér a experti, odborníci, politici, všichni jsme hovořili a ukázalo se, že Tusková vláda vidí dvě velká nebezpečí, jednak Rusko, žádné překvapení, a populismus. A to je potřeba říct. Opozice vyhrála volby v Polsku a pořád ještě existuje obrovská část společnosti, která jednoduše není pro liberálně naladěna. A zestručním to, co říkal Hans Uwe a Zuzana, to všechno můžu jenom podpořit. Skutečně je to spojeno se ztrátami díky transformaci, tak to zanechme, ale určitě, co Polsko musí udělat vnitropoliticky, posílit a potřebujeme zlepšit ten dramaticky špatný systém vzdělání v Polsku, ale to není téma na tu debatu tady. A teď se dostávám k těm zahraničně politickým dimenzím, protože skutečně v Polsku je to jinak. Polsko, nejenom Polsky, ale i ostatní politici, my chceme hrát v EU silnou roli. A také předchozí vláda chtěla hrát v EU silnou roli, ale jiným směrem. Ale každopádně ty ambice tady jsou a také nezmizí. A myslím si, že tady v tom je také určitá šance, nebo to naformuluju jinak. My toho pro Ukrajinu děláme hodně jako Evropané, ale pro Ukrajinu jinak děláme příliš málo. Pokud Ukrajina prohraje válku, tak v Evropě budeme mít svět, který si nikdo nedokáže představit. A Macron to také takto řekl poprvé na hlas před ostatními západoevropskými politiky a role Polska skutečně je potřeba dělat toho ještě pro Ukrajinu mnohem více. To je to, pro co se vyslovuje Polsko. A potom další bod. USA poprvé, Tusk s prezidentem Dudou, asi to víte, že jsou z jiných politických koutů, byli společně v USA a Polsko po konci studené války bylo úzce spojeno s USA. Byla tam projekty v oblasti vojenské spolupráce, ale i jiné. A Polsko také svoji roli spatřuje v tom, například pokusit se přesvědčit ostatní, aby třeba i v Ghaně dělali pro Ukrajinu víc, a ten scénář toho nejhoršího vývoje je, já v tom vidím nebezpečí, ale také určitou možnost, a pak Polsko může hrát silnou roli. A snažíme se spolupracovat s Američany dál. Evropa potřebuje najít společnou řeč s Američany. Nemůžeme říci podle toho, kdo vyhraje, budeme nebo nebudeme spolupracovat. To musíme jako EU také učinit a v tom vidím roli Polska. A teď ještě jednu větu ohledně průzkumu veřejného mínění. Jak je to s míněním ve společnosti, to, co jsi říkal, nebo říkala také ty, jaký je rozdíl mezi tím, jak Polsko, Česko, Maďarsko vidí Rusko. Já přirozeně o tom vím a máš naprosto pravdu, že to tak je, ale já bych se na ty průzkumy dívala a analyzovala je s opatrností, a to říkám ve vztahu k Německu. Olaf Scholz řekl, že Německo dodá tanky Leopard, a Německo bylo nejdřív proti dodávkám těch tanků, a Scholz to řekl naprosto jasně, a pak názor společnosti se také změnil. Co tím chci říct? Já vím, že ty rozdíly existují, ale myslím si, že hodně závisejí na tom,
jak ti, kteří jsou ve vládě, vláda, politici, jak to odkomunikují a vysvětlí. A jsem si relativně jistá, pokud by Slovensko mělo jinou vládu, tak by také byl postoj k Rusku jiný. Takže tohle taková malá poznámka ode mne. Přímo rovnou k tomu, ano. V loňském roce Robert Fico měl proruské projevy a s tím vyhrál volby na Slovensku z opozice. Takže tady to je určitá báze, určitý základ pro to ve společnosti. Já jsem to pochopil tak, že záleží také na tom, co říkají ti političtí lídři. A že také je důležité, kam, kterým směrem to vede. A člověk by neměl být závislý na tom, co říkají průzkumy. Kdyby člověk se řídil pouze tím, tak bychom dělali spoustu věcí, které bychom ani dělat neměli. No ano, to člověka činí přemýšlivým. Proruské projevy a s tím můžete na Slovensku vyhrát volby. Tak teď bychom se mohli bavit o Slovensku, ale žádného Slováka tady teďka nemáme, takže to bychom tedy měli k tomu přistupovat s opatrností, i když by nás přitom nerušili, ale prostě je tady na místě opatrnost. Požádal bych Uveho. Krátký komentář k té debatě. Přirozeně i v Německu je to obrovská debata. Máme tichého spolkového kancléře, který je opatrným člověkem, a zpravidla to je interpretováno jako váhavost. A když se podíváme na průzkumy, tak často je blíž k těm průzkumům než ti, kteří mají vystupují energičtěji. A přesto si myslím, že ta debata o vedení, řízení zůstane. Myslím si, že v Česku ji máte taky. Pan Fiala je spíš takový typ jako Scholz, tak jak si to vykládám. A není takovým plamenným řečníkem jako Fico. Pan Fico, který se do toho skutečně dokáže obout. To Scholz prakticky nedělá nikdy. Ani interně stranicky ne. Naštěstí. Ale myslím si, že ta otázka vedení je choulostivou otázkou po našich dějinách veřejně diskutovat o tom, kdo vede. A osobně taková osoba, která je v čele státu, to je rozdíl. Když se podíváte, jaký je to rozdíl, když byl zvolen Blair, nebo jaký impact měl Clinton, když byl zvolen, nebo také Obama. Takže vedení je důležité a otázkou je, jaké vedení je dobré v takových krizových časech, které máme nyní. Tady jsem nerozhodný, to musím říct upřímně. A teď k tomu, co můžeme udělat. Nejprve veliký souhlas se vším, co říkala Zuzana. Soudržnost ve společnosti, společenská polarizace, to je taky problém. Komunikační bubliny. V podstatě komunikují mezi sebou jenom lidé, kteří mají stejný názor a nekomunikují s lidmi, kteří mají jiný názor. Z mého pohledu je to také kvalitativně nový případ a my všichni si to musíme, tak říkají, trošku nejprve nechat rozpustit na jazyku. A v 90. letech, když byly volby před 30 lety, nebyl internet, nebyly mobilní telefony, žádné sociální sítě. Tedy předvolební kampaň se konala v televizi, tehdy většinou veřejně právní, částečně soukromé, to byl taky problém. Takže se to konalo v těchto médiích a na ulicích. Návštěvy v domovech, předvolební kampaň na náměstích, v ulicích a tak dále. Pokud tedy přišla do arény nová scéna, nová síla jako pravicoví populisté, tak museli najít nějaký subjekt, který transportoval ty jejich názory dál. Dneska pomocí těchto věciček v reálném čase můžeš postovat všechno, co chceš, milionům lidí.
naprosto bez jakékoliv zodpovědnosti. Neplatí tady žádné tiskové právo nebo právo zveřejňování v sociálních médiích, takže za to, co zveřejníš, nebudeš popotahován k zodpovědnosti, protože jinak je to stanoveno ze zákona, názor proti názor, takže pro naši debatu je to obrovský problém na pozadí. Digitální oblast se musí regulovat a to je to, co EU v současné době právě dělá. Právě prosadila směrnici ohledně ochrany osobních dat a celosvětově teď se poprvé upravují mediální sítě. Radí se o tom a bude se to schvalovat. A to všechno jsou věci, které jsou zatím a které je potřeba také zohlednit. Myslím si, že musíme toho pro soudržnost ve společnosti pro regionální rozvoj dělat víc. Tady ty zkušenosti jsou pozitivní, to bych silně podtrhl. A pokud jde o to, jak se vypořádat s populisty. Tak ten problém je, že populisté vlastně ve všech zemích mají jednoduché odpovědi na komplikované problémy, ale takové bohužel neexistují. Neexistují a máme v demokracii systém vládnutí, governance, který je sám o sobě pomalý. To znamená, je to vyrovnávání zájmů, konzultace a jednoduše ostatní třeba rozhodují nesprávně a pak se v tom někdo musí vykoupat, ale dokáží rychle reagovat. A tak si myslím, že ty naše demokratické strany ve všech zemích musí pravicové populisty, levicových jich tolik není, ale to není náš problém. Takže pravicoví populisté si musí být také nějakým způsobem hnáni k zodpovědnosti. To znamená rozhodně proti ním argumentovat. Ale na závěr několik pozitivních věcí. Myslím si, že ta polikrize, kterou máme, klimatická krize, války, inflace, migrace, pandemie, přirozeně příliš mnoho najednou. A na to všichni zvyklí nejsme a ani naši politici nejsou na to zvyklí. A to je v podstatě to, co živí populismus, znejistění občanů, že jejich životní situace, se kterou jsou třeba spokojeni, aniž by cokoliv oni proto něco udělali, se jejich situace zhorší, protože to všechno kolem se hroutí. A tady tradiční sociální politika, politika trhu práce, zaměstnanosti, to si myslím, že je důležitá věc. Ta demokracie musí také pro většinu dokázat něco dodat. To je to staré pořekadlo, starý slogan. Volební slogan Labouristů. For many, not for the few. O to jde. A myslím si, částečně v Německu jsou dobré přístupy, je to demokratické hnutí, statisíce lidí, kteří jdou do ulic a skutečně se angažují pro demokracii. Myslím si, že je skutečně dobré, že roste volební účast i na Slovensku a i když nakonec z toho vzešel Fico, protože to ukazuje, že to, jak se s tím společnost vypořádává, roste a že se lidé starají o to, kdo jim bude vládnout. A pak si také myslím, že tady jsou další důvody. A sice Finsko, další člen NATO, Švédsko. A to Putin na seznamu neměl. A teď, když bychom šli do ofenzivy a všichni naši politici to nečiní, Kaliningrad, Podněstří, tam bychom Rusy mohli vyhnat během týdne a to nikdo neříká. Já vím, že to není oblíbená věc. To jsem nevěděl. No, naši politici by to nikdy neřekli. Ale tak to je a to taky Putin ví. A právě proto bychom neměli přeceňovat Rusko. Měli bychom ho brát vážně, ale ne přeceňovat. A také se stala spousta dobrých věcí. Také v té krizi je šance, pokud ji rozhodně využijete. Srdečně vám děkuji. Je tedy na čase, abyste také vy, milé publikum, se dostali ke slovu, pokud na to máte zájem. Prosím tedy o hlášení o slovo a prosím také o mikrofon pro jednotlivě účastník pan v tom modré košili. Dobré ráno, jmenuji se Michal Fajs z Augsburgu. Děkuji všem referentům pro ten úžasný vstup do dnešního dne, úvod. A nyní mám otázku na paní Sus. Vy jste
hovořil o té změně v Německu. Já bych chtěl mu říct, ty příklady z těch posledních 2-3 let, co jste uvedla, to jsou příklady, které, ke kterým došlo na základě vnějšího tlaku a ne na základě dobrovolnosti. Když se podívám na jeho souseda, no jo, moje levné plynové topení je pryč, ta elektrická pumpa, to tady mám, kde prostě neuspořím nic. To je prostě ten vnější tlak z mé perspektivy. A moje otázka, jak reagujeme v Německu a v jiných zemích, jenom reagujeme jenom vnější tlak a nakolik tedy ty poslední léta nás postihly soukromně. Jistě mnoho z nás také přijalo mnoho z ukrajinských utečenců. Když já se ale podívám na můj soukromý život, práci, vidím tedy, že málo lidí bylo nějakým způsobem ovlivněno, zcela jinak tomu je v Ukrajině, ale také v baltických zemích byli samozřejmě, byl ten tlak mnohem silnější a také v soukromí můžeme pozorovat, také v Estonsku, ve Finsku, můžeme vidět také u těch soukromníků, že ten soukromý život je ovlivněn těmito konflikty. To jsou tedy, to je moje otázka na vás, na referenci, protože pocházíte z různých zemí. Na jak vysoko ceníte ochotu změnit se? A ještě? Ano, já dám hned mikrofon mému sousedovi. Ano, ještě počkáme na 2-3 otázky, nebo 4, a potom odpoví naši panelisti. Děkuji. Jmenuji se Nika z Frankfurtu, je otázka na adresu pana Höveho. Vy jste velmi zajímavě citoval Orbana, vy jste říkal, ano, když nás tedy nedá Evropská unie peníze, tak se dostane peněz odinut z Ruska, z Číny. A co si myslíte, která je lepší obce z těch dvou špatných obcí? V Evropské unii je stále více a více pokusů výplatu peněz spojit také s různými úkoly, které se musí splnit. Po volbě by to mohlo možná také ještě se zhoršit, že už se nebudou vyplácet eurofondy bez jakýchkoliv podmínek. Jinak je ta metoda von der Leyen, která říká, ano, všechno vyplatíme ji s pohledem na to, že ten Orbán si nevezme ty peníze od někoho jiného. Jak to vidíte vy? Děkuji. Prosím nyní Susanu Jürgens. Dobré ráno, já bych velmi ráda oslovila téma, o kterém se už hovořilo, to jsou ty dezinformace. Ty skutečně mají moc rozpoltit společnost, to také dělají, a za druhé potom vzbuzují stále pochyby o věrohodnosti faktů, které nám říká vláda, a také na tom, co je vlastně pravda. A v případě Slovenska myslím, že to není žádné tajemství, že právě ty dezinformace asi přispěli k tomu vývoji, který máme, který se potom projevil také při těch volbách. To je také v těch různých zemích, o které se jedná, že dezinformace ovlivňují volby. Moje otázka je, co se skutečně dá udělat a proč se toho dělá tak málo. No není jenom problém v České republice, to je také problém v Německu, v Polsku se tak moc nevyznám, ale proč se tak dělá tak velice málo vzhledem pod umlčení dezinformací. Děkuji. A nyní zde vpředu. Prosím. Také z Institutu pro Dunaj a střední Evropu. Hovořilo se o střední Evropě a ze strany politiku. Jak to vypadá z médií různých zemí? Jak je známo Maďarsko, už je málo známo o nějakém pluralismu v médiích. Nyní se také ještě došlo k zvratu i třeba v Polsku. To bylo zajímavé i v České republice. Jak to pak vypadá v Polsku a v České republice?
navíc ještě byly důležitější. Social media, tradiční média jsou, mají stále ještě velký význam. A co ještě bych rád zmínil, Maďarsko a ta věc s těmi úvěry, o kterých se také hovořilo. Problémem je, že úvěry bez jakýchkoliv podmínek vedou velmi často k velice velikým obtížem, počínají Montegrem až do afrických zemí, k africkým zemí. To je důležité téma, jakých je použito, a známý Paul Lendvai, který je Maďar a v Rakousku mnoho desetiletí pracuje v Rakousku. A on říká, že těch 10 miliardů úvěrů, 10 miliard dolarů v Maďarsku vedl určitě k zvratu v Maďarsku, a k tomu na to reagoval Orbán. A v Maďarsku je možná ještě velmi speciální věci, že znovu se hovoří o smlouvě, trianonské smlouvě, že ta by měla být, že by se toho mělo. Například Alexander Dugin, který ve svých přednáškách v Maďarsku znovu vlivňuje a opakuje, a to je něco za strašného, bych řekl, ohledně revizionismu. A tady ještě máme poslední příspěvek, ta dáma tam vzadu, a pak je kone. Jmenuji se Kurt Heisi. Chtěl jenom připomenout, vždy se hovoří o lepším školství, ale přece by se musela také připomenout, že historie není k tomu jenom, aby se lidé něčemu naučili. Historie může být také překážkou v novém školství. Se podíváme na Maďarsko. Revizionismus se tam rozmáhá, ale to jde dál. Nestojí Orbán také v tradici starých maďarských magnátů, kteří vždy bojovali, vlastně rebelovali, dělali revoluci proti císařsko-královské monarchii Habsburské. A u nás to je trochu jinak. Olaf Scholz je žák a první spolupracovník Schrödera, poté je spolupracovník paní Merkel. To zanechalo stupin a tam se naučili. Putina nesmíte nějak rozlobit. To jsou věci, které hrají určitou roli. A právě lepší výuka by měla zohlednit také takovéto věci. A ještě tam. Jmenuji se Claudia Gabrik, jsem z Berlína. Chtěl jsem se dotknout ještě ty otázky společenské soudržnosti. Co tím ale vlastně myslíme? Německo tomu je, takže tam tento pojem nalezl cestu do koaliční smlouvy a tam si všichni se s tím zajímají. Já jsem se účastnil v workshopu a celý den jsme se zabývali otázkou, jaké faktory jsou důležité pro společenskou soudržnost a kde jsou rozdíly. Ty odpovědi byly velmi široké. S třemi řešeními, dobrými řešení a třemi hesly se nevystačíte. Ve východní Evropě, jak to vypadá tam? Kdo se cítí zodpovědný pro tu společenskou soudržnost? Ten pojem je krásný, ale musíme se podívat také na tu rovinu trochu níže. Jak se tady dostaneme trochu dále? Nyní prosím naše milé panelisty, aby zodpověděli otázky, respektive také diskusní příspěvky, aby mohli reagovat podle toho, jak se prostě cítí být zodpovědní pro určité otázky. Byly různé otázky na adresu Maďaru. Je mi líto, že vy tady sám musíte zastávat Maďarsko, ale to jste asi i zvyklí. Ano, zaplať pambu. Nejsem žádný zástupce maďarské vlády. Děkuji velice za ty otázky a komentáře ve věcích Maďarsko. Ano, co je horší obce? Čína či Rusko nebo Evropská unie? Z jaké perspektivy? Z perspektivy Fides je Čína nebo Rusko dobrá? Tam nejsou žádné státoprávní otázky, ale pro zemi je to hrozné nebezpečí,
Známe to z afrických zemí, co se stane, když například nemůžou zaplatit. Tyto úvěry z Číny, když nemohou zaplatit, je to proto takovou zemi velmi nebezpečné. Když nezaplatí úvěry, když nedostanou úvěry, ale když je nezaplatí také. Tady je také ještě otázka médií v Maďarsku. To je katastrofální pozice a situace. Když tady někdo sedí, pocházející z Maďarska, a zastupuje veřejnost. Potom já zítra budu uváděn jako agent Soroše. Jsem si zcela jistý, že budu Sorošův agent, jako takový označen, pokud pojedete do Maďarska. A podíváte se na televizi, můžete potom slyšet velmi, velmi ošemetné věci. To je zcela jiná realita. A situace je proto tak obtížná, protože v populaci a také veřejnost vidí jenom tyto kanály v televizi, ty veřejnoprávní televizní stanice. Nedostanete žádné jiné informace. A oni tam prostě nevědí, odkud by také dostali jiné informace. A proto žijí zcela jiné realitě než jiní lidé. Jestli ten Orbán snad není ten potomek maďarských magnátů. Ano, to je něco velmi silně zakotveno v maďarské společnosti, že musí bojovat a bojovat a že možná, že nakonec potom zvítězíme. Ano, to je něco, co je velice silně zakořeněno v maďarské společnosti. A to je takovou jakousi jednotkou v některých částech společnosti. To skutečně pochází z historie Maďarska. Jednoduše začněte. A technik se o to postará, Čína, Rusko a Orbán, jak je to s tradiční historií. Otázka působnosti dějin, historie na dnešní společnost. Z mého pohledu jsme to naprosto podcenili. Když se podíváte na válku v Kosovu, pro Srby ten hlavní bod byla bitva u Amsterdamu, kde Evropu zachránili před Turky. A přirozeně o tom v Německu nikdo nic neví, ani v Francii, v Nizozemí, Norsku a nikde jinde. Ale pro jednotlivé země, které tuto závislost mají, stále více konstatujeme, že dějiny působí dál. A proč působí i dál? Jednak jsou to učebnice dějepisu, tak jak to říkal Hedr, to je důvod, proč Putin teďka všechny učebnice dějepisu přepisuje. A tak, jak se to dělalo často, Rusové v tom nejsou jediní, ale mají náskok. Ale myslím si, že je potřeba i v našich společnostech uznat, že nediskutujeme o věcech pouze dnes a tady. V podstatě jsou to věci, které se tahnou od dětství, když zvážím. Narodil jsem se v 52. Rodiče byli raženi druhou světovou válkou. Můj otec byl jako 17-letý půl roku vojákem. Mojí mamince bylo 14, když vypukla válka. A ty předsudky, které všichni o sobě navzájem máme, tak to tímto způsobem subkutáně trvá další desetiletí. A myslím si, že je potřeba se s tím skutečně vypořádat. Jsou to učebnice, komise pro školní, respektive pro učebnice napříč hranice zemí, tak abychom to, co je konfliktní v česko-německých, německo-polských, sudeto-německých a tak dále věcech, protože to, když se tím zaobíráte, může věci měnit. Jenom varuji předtím si myslet, že s Číňany a s ruskými úvěry by to bylo lepší. Mezitím už je dostatek zemí v tom takzvaném, na tom takzvaném globálním jihu, kdy čínští manažeři se chovají při nejmenším stejně arrogantně jako všichni poradci
mezinárodního, které tam poslal Mezinárodní měnový fond. Všichni spí v pětihvězdičkových hotelech a mluví o věcech, o kterých nemají ani ponětí. Čína dělá věci, které zpravidla Západ nedělá. Pokud máte investiční dohodu s Čínou a chcete v Brazílii těžit minerály, tak Číňané postaví vlastní přístav, silnici až k tomu těžišti, až k tomu dolu a ještě přivedou dělníky. Platí včas, ale není nic, co byste mohl označit jako local content, tedy lokální obsah. Čína se přeceňuje v tom, jak atraktivní jsou čínské investice. To značně pokleslo, když díky tomu zbankrotovaly některé země, jako například Šri Lanka. A Putin, pokud je o ten nedodenní výkon, vzal byste si od někoho takového úvěr, který byste musel splácet? To je jako když kupujete ojeté auto, spíše ne. Takže takto vzato, myslím si, že bohužel je to takovou známkou toho, že Orbán tak trochu je nakročený směrem k mafiánskému státu. Je to větší autorita než třeba PiS v Polsku. PiS to byla spíše ideologická strana. Můžete se mnou souhlasit nebo ne, ale je to něco úplně jiného než Orbán. Chcete navázat? Myslím si, že tady ještě pár otázek je, které by neměly zůstat bez odpovědi. A sice první otázka, ta směřovala na Německo silně. A sice, jestli tam ty změny jsou pouze po tlaku zvenčí. Já si myslím, že je to naprosto pravda. V Německu nejjistější známkou toho, že to, jak vážná situace je, kterou zapříčinila ta válka, se pořád ještě neprosadila. To byl ten odposlouchaný telefonát ohledně vojenské letecké techniky. Když jsem vedoucím důstojníkem letectva, tak v Německu nemůžu vést takový telefonát, a aniž bych přišel na myšlenku, že budou to Rusové odposlouchávat. Oni to prostě vůbec takto nevnímali, takže to chvilku potrvá, než to projde, než se to dostane až k ním, mimo jiné, protože Macron udělal něco, co Němci vůbec nechtěli, a sice zase něco navodil jako strategickou ambiguitu, kdy řekl Putinovi, ano, musíme zvažovat třeba pomocí tlaku, a co dělají Němci jako první, říkat ne, aniž by to spíše nekomentovali, tak to nechají být. A je to také nejistota, kterou to vytváří na druhé straně. Já jsem odpůrcem války a pro mě je to také osobní porážka, že tady diskutujeme o válce. Ale ta situace, se kterou máme co dočinění a nezávisle na důstojnících letectva, tak si myslím, že v Německu obyvatelstvo pořád ještě je tím postiženo trochu méně. Není to kategorie politiky, ale je to velmi nevděčná věc, když Rusové zavřeli ty kohoutky s plynem a tak dále, tak v únoru 22 vůbec nebylo jisté, jestli budeme mít zaplatitelný plyn na topení v zimě a překonáme zimu. Já jsem dostal dopis od svého dodavatele a pak neskutečný účet za plyn z 19 euro na 700 za měsíc. To mi oznámili. Já jsem nespadl z měsíce, tak jsem zavolal. Promluvil jsem si s tím člověkem a řekl jsem mu, to přece nejde. A tak jsme se dohodli na 360. Ano, ale někdo, kdo se nevyzná v tom, jak vycházet z počítači, z úřady, tak jak by s tím naložil, ten by si říkal, že tu zimu nedá. Skutečně byla to veliká nejistota, ale pak se nic nestalo. A proč se nic nestalo? Protože vláda to zvládla. Zvládli to. Jak to zvládli? O tom se můžeme rádi pobavit, ale prostě zvládli to. Naprosto. Aniž by lidé schudli a všichni měli zapnuté topení.
Co to znamená? Trvalo to celou dobu, než to v Německu takto proniklo, asi pořád ještě ne ke všem, a tak to je ten tlak zvenčí dobrý, hlavně když přijde z Evropy, když řeknou něco Američané, tak se to odfajfkuje, protože se řekne, tady máme problém, pokud jde o americkou společnost a nedokážou si představit, že chtějí, můžou chtít volit jako polovina obyvatelstva Trumpa jako rozumného kandidáta na prezidenta. Pak si člověk říká, tak kdo tam vlastně žije, kdo tam bydlí. Tak to rady z Ameriky, ne, ale rady z Evropy jsou vítané. Některé dodáme. Prosím, Moniko, tentokrát nebudu dodávat žádné rady, ale krátce bych zareagovala na tu otázku. Nakonec otázka tlaku zvenčí, to je napínavá otázka. Tahle ta otázka mi zvlášť leží na srdci, ale k té společenské soudržnosti, Zuzana by k tomu řekla víc, já bych k tomu řekla něco z své perspektivy, to není něco, co má dělat vláda, to je věc společnosti a mám morální problém, když slyším, že spolková vláda se s tím zaobírá. Teď trošku žertuji, ale myslím si, že mají důležitější věci na to, co dělat jako politika, dát obyvatelstvu pocit bezpečí, že máme dostatek plynu, elektřiny. V Německu vždy ho bylo dost, ale nikdo to těm německým občanům neřekl, že tam nějaké rezervy jsou, ale na začátku se to prostě nekomunikovalo správně. Takže spíše v tom vidím úkol občanské společnosti. Ale věc ve všech zemích, ve všech na západ orientovaných státech, včetně USA, máme polarizaci společnosti, také to bylo zmíněno. A to je nebezpečí, které bychom každopádně měli brát vážně. Ale k tomu Zuzana určitě může říct víc. A média jako taková, myslím si, že v Polsku i za doby PiSu, na rozdíl od ostatních, jsme měli soukromá média, která připouštěla i jiné názory, ale skutečně, tak jak jsi říkal, Petře, ve spoustě částí polské společnosti v posledních 8 letech převážně to byly informace od veřejnoprávních médií a bylo to stejně. Já si takto představuju Severní Koreu. Když jsem zapla televizi, tak jsem se dozvěděla o Polsku něco, co jsem nikdy nevěděla a věděla jsem, že to není pravda. A byly to jednoduše lži, které si člověk ani nedokáže představit. To se teď mění. Jak asi tušíte, poprvé po 8 letech jsem byla v polské státní televizi. Předtím mě bohužel nezvali, ale vidím tady nebezpečí. A sice, že se dělá revizionistická politika a to, co se pokouší vláda teď dělat, a držím palce, aby to klaplo, je veřejně právní televize, veřejnoprávní média obecně, aby se vrátili ke společnosti a ne, aby je měla vláda, která je nově u moci. Jestli se to podaří, bez diskuse. Samozřejmě dezinformace i pro mě silně to závisí s polarizací společnosti. Myslím si, že skutečně toho děláme málo, ale něco děláme. Takový příklad z Polska. Každopádně existuje více aplikací, webových stránek, kde si i děti mohou zkontrolovat pravdivost. Ta informace, která se šíří v médiích, jestli je opravdu pravda. Moje dcera se učí ve škole, že je potřeba, než člověk řekne, informace je pravdivá, si to zkontrolovat. A takové věci skutečně můžeme udělat. Prostě je potřeba to dělat na takové úrovni. Určitě takové nebezpečí existuje. A třeba ještě jednu větu a pak se dostanu k té poslední otázce. To, co vidíme právě v Evropě, jsou to protesty zemědělců. A také to částečně přišlo zvenčí. A v Polsku, můžu mluvit jenom za Polsko, jasně se to týká spousty dezinformačních kampaní, které probíhají a vláda s tím má extrémní potíže to srovnat i z politických důvodů. Otázka tlak zvenčí na Německo a jestli máme brát vážně to, co se děje na Ukrajině, ano. Já prosto souhlasím s Uvem, ale také bych řekla, Polsko by také nedávalo 4% na obranu, kdyby nebylo Putina. Všechno, spousta z toho, co se děje v Evropě, přichází zvenčí. Evropská integrace přišla zvenčí od Američanů po konci druhé světové války. A nevidím ani takový problém s tím, že to, co se děje, přichází zvenčí, ale musíme dávat pozor, aby také se to vnitropoliticky řešilo. A tady určitě jste trefili dobrý bod.
Každopádně já žiju v takové bublině, jako asi taky vy, a v té mé bublině je pochopení toho, jak velmi se změní život lidí, pokud zvítězí Putin, je ale v jiné části německé společnosti. To třeba takto určitě není. Ještě jednu větu. Není to tak všude v Polsku. I v Polsku máte části společnosti, které říkají, ano, ceny energií vzrostly, ceny potravin vzrostly, nechceme dál vést tu válku, nechte Krym Rusku, chceme zase znova mír. Také to uslyšíte v Polsku. Myslím si, že to je skutečně důležitým úkolem politiků a občanské společnosti vysvětlovat společnosti a obyvatelstvo k tomu přibrat. A Donald Tusk to řekl hezky před několika týdny, a sice, že hovoříme z únavě z Ukrajiny, ale o únavě z Putina. To je důležité. Důležité je vědci, žurnalisté a tak dále. Toto mají dále komunikovat. Skutečně nelze, abychom my byli unaveni válkou. Samozřejmě válka něco stojí, ale stálo by nás to mnohem víc, kdyby Ukrajina tu válku prohrála. Pak veškeré náklady i ceny za energie byla rostly. Ale je to extrémně těžký úkol a také vidím, že části německé společnosti, které volí AFD, protože mají strach z rostoucích cen, z migrace, z dále většího tlaku a tak dále. Takže podle mě je to potřeba chápat, ale nevede žádná cesta kolem toho. Je potřeba, abychom jednoduše byli uvědomělejší občané. To je kulomet. Ano, ještě můžete, dostáte. Jsem Energy Zuzana. Já jsem tedy chtěla jenom zcela krátce říct něco k tématu dezinformacem a média. Ale já se chci než zeptat, Moniko, kde jde tvoje dcera do školy? To mě velice přece jenom tak přesvědčilo, taky dobrý dojem nemám z českého školství. Já jsem udělala jinou zkušenosti, já vyučuji na Karlově univerzitě, vlastně bachelor, a my se teprve nedávno něco hovořili o logice médií u nás. Ano, ano, a to celkem bylo dost strašné, co jsem se tam dozvěděla. To je tak velmi skromný výřez z naší společnosti. Já bych tedy chtěla říct, že bychom neměli myslet, že můžeme změnit digitální svět. Ta zůstane u nás, sami máme jenom omezenou možnost regulovat něco a musíme se naučit, jak ji máme zacházet. Co chci zdůraznit? Za prvé, máme špatně pochopenou svobodu, pojem svobodu. Svoboda neznamená, že smíte lhát a že můžeme rozšiřovat nesmysly. A to je zcela jednoduché a to by se mělo zcela jasně říct. A já věřím, a to mě tak trochu ze začátku jsem naznačila, že stát má mnohem větší možnosti oživovat, podporovat dobré tradice zdrojů a médií, než bojovat proti dezinformacím. Já jsem samozřejmě proti každému přímému financování médií, ale to je jasné. Existuje ale mnoho možností, jak se to dá udělat nepřímo. Tedy příspěvky pro rozhlas. Jsme rádi, že máme veřejně právní média, jako je rozhlas, a ty by měly dostat mnohem více podpor. To stejné platí také pro dobré soukromá média tím, že dostanou různé úlevy při zdaňování. České soukromá média a také veřejně právní média, ty si nemohou dovolit někde poslat někam zahraniční korespondenty. To by byla velmi dobrá cesta také, aby mohli bylo zpravodajství také o Evropské unii nějak ještě rozšířit, ale proto nejsou peníze. Tady by mohl stát zasáhnout například poslední věta či poslední bod, co si myslím, že je velmi důležité a málo se o tom hovořím. Já podporuji žurnalist. Já jsem také žurnalistka, která se dostala na univerzitu a já jsem vždy velice překvapena, jak vypadá státní vědecká politika.
například přírodní vědy, lékařství a tak dále. To je všechno velmi důležité a je důležité, aby také tyto lidé mohli provádět své výzkumy taky na mezinárodní úrovni. Ale sociální vědy jsou také důležité na veřejnosti a to stát vůbec nepodporuje. Všechny ty lidi, kteří jsou činni jako veřejně právní intelektuál, to dělají ve svém volném čase. A to by měl každý vědět, že to je z jejich vlastního rozhodnutí jako takový příklad, ne abychom se sami chválili, ale my jsme vydali knihu o Německu po roce 89 o politické a společenském vývoji v Německu. To jsme vydali před 2 lety, tuto knihu, a to byla první kniha, která byla publikovaná v České republice po roce 89. Takovéto projekty, knižní projekty, taky rozsáhlé publikace, ty stát vůbec nepodporuje. A myslím si, že to je veliká chyba. Děkuji. Mám ještě 3 poslední hlášení o slovo. Dobře. Ještě jednou zpět fake news, co jsme tady slyšeli. Je tomu přece jenom tak, že z části se proti tomu můžu udělat tak ze stran různých institucí. V Komisi Evropské unie je taková jednotka, která má takových 40-50 lidí, většina z nich s vědeckým vzděláním, kteří hovoří plynně rusky. Ty jsou cíleně se věnují tomu identifikovat ruské dezinformace. NATO má podobné unity v baltických zemích, které dělají pouze toto. V německém ministerstvu zahraničí něco takového taky nyní založili nedávno. A já bych chtěla hovořit, a já celá souhlasím se Suzanou, ale chtěl bych jenom říct, že svět médií bez vlivu státu by přece mělo zůstávat bez vlivu ovlivňování státem, potřebujeme přesto veřejně právní média. A proto se musí samozřejmě chránit naše státy proti pokusům o destabilizaci. Myslím si, že tedy na čase, abychom cíle věnovali v jiných zemích, v jiných ministerstvech, abychom se tam zabývali. S ruskou dezinformací to dělá taky Irán, to dělá také Čína. Tedy roztržky u těch lidí, kteří se s tím zabývají. A máme jenom vysvětlovat, objasňovat, nebo máme u nich teprve začít? Například můžeme také vysílat fake news na ruštině. Například můžeme prohlašovat, že Putin má 5 nevlastních dcer, respektive takové debaty existují, že máme vysílat prostě takové různé dezinformace jiným, tím druhým směrem. Ale i tyto organizace by se měly taky zabývat ochranou před destabilizací našeho státu. Nyní tedy poslední 3 hlášení o slovo. Prosím. Ano, chtěl bych jen hovořit o jednom bodu, o tom bych si před 10 lety nemyslel, že se o tom budeme hovořit. Hovoříme vždy jenom o Německu. Ano, je to velká země, má komplikované historii, ale existuje taky středoevropský stát, o kterém příliš málo hovoříme, to je východní Německo. O tom se musí jednou mluvit. Pod tím sjednocením jsme všechno udělali krásně. My jsme to zažili v Lipsku, ale přesto to vůbec západoněmecká politika nestihla taky skutečně měla vstřeba také zkušenosti východní Evropy. Olaf Scholz je možná výborný ministerský předseda a kancléř, ale musíme také hovořit s lidmi, jako je Ramelov nebo Krečmar. Můžeme se zlobit přes jenom, ale Krečmer vládne zemi, který v sociálním struktuře se podobá silně Slovensku. Tam existují progresivní města jako Lipsko, odkud pochází. Jinak to je fragmentovaná, velmi tedy odliněná společnost. Když se tedy nepodaří vzít vážně, co dělají lidé ve východní Německu, oni například volili nejdřív Olafa Scholze a jsou velice zklamaní tím, že on slíbil, nesplnil.
A poslední bod, o kterém se chceš zmínit. Západoněmečtí politikové možná byli kořálku s Putinem, ale východní Němci znají sovětské lidi a mají velmi ambivalentní zkušenosti. Jednak se ty lidé znali, ženili, vdávali se, byli někde také u Černého moře, ale lidem se nadává, že nejsou demokratští, anebo že musíme na druhé straně také zvážit, jaké životní dílo vykonali. Ne, my chceme ale také vnést do té politiky naše skutečnosti a to se děje velmi málo kdy. My skutečně musíme znovu a znovu připomenout také zkušenosti východních Němců. Jmenuji se Steiner z Pasova. Od včera večer jsem zde a pro mě je mnohem příliš silně v popředí vojensko-strategicko-politické pohledy. V popředí my jsme v Ackermannově společenství Ackermanngemeinde a příliš málo se hovoří o tom, jak smíší papež. Proto a například před několika dny každý nadávali na papeže, který prostě hovořil o tém bílém praporu, o vyjednávání, co ale nemělo znamenat kapitulaci, nebož mělo znamenat vyjednávání na základě toho, že už lidé nechtějí bojovat. Tyto aspekty bychom měli zohlednit. A jedná se přece o naše křesťanské hodnoty. A právě ti, který to víceméně tak o tom hovoří, jako je Peace Party nebo křesťansko-demokratické strany, ty nadávají na Putina, ale nejednají o nějakém smíření. Musíme se ty osvobodit od vojensko-politického pohledu. To ať dělá bezpečnostní konference v Mnichově. Tady jsme v Ackermanngemeinde a měli bychom hovořit taky o možnostech, o diplomy, o křesťanských nějakých podnětech, jak něco takového řešit. K tomu patří také Orbán. A to je nejdéle úřadující ministerský předseda. On toho přece udělá, toho dost potřebuje možná také tyto mosty v obou směrech. A Evropa musí dbát na to, aby zůstala v dialogu. Připomínám Willyho Brandta, změny rozhovorem a přiblížením, a dnes by to mělo znát také přibližování tím, že si druhého vážíme. My bychom se měli skutečně snažit o to vystupovat jinak, než to děláme dosud. A tyto aspekty bych chtěl tady vnést do té diskuty, abychom se nedostali příliš hluboko do toho vojensko-politického smýšlení a pohlížení. Mám ještě dvě příspěvky. Ty by mohly být daleko sahající. Já bych vás ale přece jenom poprosil, aby, pokud máte ještě chuť, ano, abyste reagovali ve zkratce na tyto různé body. Za východní Německo anebo papež můžete sami rozhodnout, které téma chcete zpracovat. Petře, nebo kdo, prosím. Tedy k východním Německu, to vám mohu jenom s vámi souhlasit. Jsem vašeho mínění, narodil jsem se ve Wuppertalu, tak jsem skutečný západní Němec. Když jsem šel na stře, jsem si nemohl nikdy představit, že oba německé státy budou sjednoceny. A já také si myslím dodnes, že to je tak trochu jako fráze s tím životním dílem východních Němců. Myslím, že v Německu, v západní Německu si vůbec nemohou lidé představit, co pro ten celý převrat tehdy znamenal pro osobní život jednotlivých lidí. A myslím si, že to všechno skutečně dopadlo a bylo i úplně jinak. Tak trochu ta představa, taková představa, že ano, to jsme vám poskytli a teď se musíte učit. Myslím, že tady je málo pochopení pro
pro obyvatelstvo. V severním Německu to je možná trochu jinak, ale v těch třech nových spolkových zemích a v těch jižních spolkových zemích, to je asi jiné. To je jiné věci, co se týká Vatikánu. Já bych na papeže tak příliš nějak nevnímal ze strany pana Orbána, nejbrž spíš s tím vystoupáním Evropanů v jiných částech světa. Já si myslím, že se tady toho musí změnit hodně. A myslím taky toho názoru, že již před tou válkou příliš málo v našich zemích, Německo tedy, ale v západní Evropě vůbec a v středovýchodní Evropě, se málo kdy přemítalo o nějakých krizích a změnách, o zvládnutí traumat, o míru, co mír může znamenat. To všechno se málo kdy nějak zpracovávalo, málo se proto udělalo. V mé generaci byl mír samozřejmosti. My jsme skutečně generace, která neznala žádný nedostatek, válka byla u konce, neměli jsme dobrou výchovu, dobré vzdělání, měli jsme veškeré volnosti a dobré pracoviště. Vzpomínám, co zažila moje babička, která se narodila v roce 1909. To byl jiný program. A mnoho lidí v jiných kontinentech či v jiných zemích to zažili jinak. Zcela nezávisle od toho, co děláme v této válce, jsme určitě činíme dobře, když se zabýváme mírem, managementem krizi, prevence, mediací také v případě krizí a tak se zpracováním trauma, když se s tím budeme zabývat. Zase se dostávám zpět k Rusku. Je to země, která je už 30 let víceméně ve válce. Afghánistán, Čečensko, jsou samé války, kde tam byli ruští vojáci. Vojáci byli zcela sami v těchto zemích. Stát se o ně nestaral. Prezident pěstuje mužství, ale lidé, kteří se vrátí zcela zlomení z těchto válek, nemají vůbec žádnou možnost vše zpracovat. Nebyli žádní psychologé, společnost je víceméně neviděla, nechápa, nebyly programy. Jsou jiné země, jako například Jižní Afrika, která po konci apartheid zařídila komisi, která se zabývala těmito tématy a těmito problémy. Zabývala se tím, co apartheid zaznamenalo mezi černou a bílou generací. Myslím si, že to jsou věci, které v našich společnostích tyto věci přijdou velmi zkrátka. Přitom tady křesťanství by mohla hrát dobrou roli. Souhlasím s tím pánem, který se přihlásil k diskuzním příspěvku. Myslím si, že bychom touto problematikou se měli velmi vážně zabývat. Moniko? Jenom ve zkratce. Východní Německo. A vážnost. Ano, já souhlasím s vámi, co jste řekl o tom východní Německu. A poprvé jsem to zažil velmi dramaticky, když jsem v dubnu 22, tedy krátce po začátku roku války v roce 22, ta válka, která už trvá do roku 2014. Ale já jsem tehdy v Lipsku u ruského poslance či konzula a říkám, můj pohled je zvenčí, já mám často dojem, že východní Německo a zkušenosti, které udělali, tak není něčím, čím si všichni ze západního Německa tak vážně. A to je skutečně problém, s kterým se zase brzy setkáme. Dále potom, abychom si vážili všeho toho, co se dělo dále a také epochální změně a ke krizím, vše to je v pořádku, co si řekli Uwe. Mám taky dojem, že Západ, a tedy k tomu přičítám celou Evropskou unii, nás všechny, my od UNA 22 se zněl po ním Západ. Ano, Polsko, Česká republika patří k Západu. A my jsme tady skutečně v jedné rovině s těmito dalšími zeměmi. Musíme se naučit, jak zacházet s jinými zeměmi, které nejsou v Evropské unii. Unie musí taky všechno znovu začít. Ale my jsme s válkou v Ukrajině nezačali a pro můj pocit od roku 2014 hovoříme příliš moc o vojenství, exportu zbraní a tak dále. To je to všechno, co není mojí věci. To nebylo naše rozhodnutí začít s válkou. Já si myslím právě v případě Ukrajiny od roku 2014 bylo několik
pokusu všechno vyřešit po stránce různých diplomatických styků. Ischinger, to byl můj bývalý šéf, ten také říká, to byla chyba, to tak dlouho nechat dále se vyvíjet. Myslím, že několik let jsme byli tak trochu spokojení, ale i v Ukrajině byli spokojení, ale my jsme se pokusili o různé dohovory. Ale válka musí skončit, válka skončí asi s různými vyjednávání. Já si myslím, že Krym se nevrátí zpět k Ukrajině. To není jednoduchá výpověď, ale já si myslím, že to všechno končí různými domluvami a smlouvami. Ale jestli to má všechno skončit takovou smlouvou, musí rozhodnout Ukrajina. Existuje tak něco jako druhou část diplomatických rozhovorů a druhou cestu, diplomatickou cestu. Tedy jsou různé rozhovory s částmi ruské vlády. Není tomu tak, že nemluvíme s Rusy ze stran Evropy, ale to vše běží přes ten takzvaný second track a to prostě je proto nutné, protože s Putinovým režimem se nedá otevřeně veřejně mluvit. Máme kontakty taky s ruskými vědci, prostě ty kontakty existují, Rusko zůstane v Evropě, ano, samozřejmě. A musíme najít cestu, jak také něco takového udělat věření. Ale jestli ta akutní válka, jaká teď běží, jestli se může a bude rozhodovat o této válci, to patří do rukou ukrajinské společnosti. Děkuji, Zuzano. Já bych krátce navázala na ten bod s tím hodnocením, oceněním. Může to znít velmi chimericky nebo velmi abstraktně. Může se to vnímat abstraktně, ale skutečně vychází to naprosto jasně z českých sociologických dat, že ten pocit toho uznání nejenom životního výkonu, ale také zkušeností je naprosto ústřední pro to, jak se lidé cítí ve společnosti a jestli skutečně jsou ochotni být součástí té společnosti. A to si myslím, že je velmi důležité. A teď přímo k tématu Východní Německo. K tomu bych ráda zmínila třeba českou perspektivu, která se nevyskytuje tak často. Ve Východním Německu, pokud jde o dřívější generace, moji generaci, taky ještě je velmi pozitivní pocit ohledně Česko, zeměpisně, my pro východní Němce nejsme západ, ale jich. A pro východní Němce jsme také dovolenkovým cílem a pro mnohé také místem krásných vzpomínek. A určitě to je také takový ústřední bod, něco, co nás spojuje s východními Němci. A paradoxně toto propojení mezi západními a východními Němci nevidím tak silně. Velmi mě překvapilo před několika málo lety, možná někteří si budou vzpomínat, byla to česko-německá skupina, se kterou jsme jeli do Saské Kamenice a západní Němci účastníci říkali, je to poprvé, kdy jsem vůbec poprvé, co jsem ve východním Německu. A díky tomu, že to byla česko-německá spolupráce, tak poprvé jsme přivezli západní Němce do východního Německa. A to je určitě něco, co si člověk v normálním případě vůbec nedokáže představit. A poslední bod. A možná tady bych viděla také určitou inspiraci pro nás, pro Čechy. Velmi ráda čtu německou literaturu. A musím přiznat, Julice, ty knihy má moc ráda, i když s jejím politickým postojem vůbec nesouhlasím, ale je to výborná spisovatelka a velmi dobře ty rozpory dokáže reprodukovat. Tedy mezi východním a západním Německem, mezi městem a venkovem. Je to něco, co bychom měli číst také my, Češi, abychom mohli lépe rozumět naší společnosti. Díky. Poslední slovo má náš milý maďarský přítel, který to částečně má tak těžké. Jde to.
velmi dobré body, které tady už padly, a k té otázce východní Německo. Skutečně je to pozoruhodné, protože v podstatě ta studená válka trvala dlouho, po revoluci už máme 35 let, tedy skoro stejně dlouho. A proč se to tak, proč se tak podobají ty společnosti v rámci V4? Myslím si, že ty starší generace byly zvyklé být závislé na státě, myslím ekonomicky. Znáte tu hru Zero Sum Game? Vždycky, když někdo v té společnosti zbohatne, tak to je populární nejenom na západě, ale i v rámci V4. Proto mají strach z migrantů, protože pokud něco dostanou, tak je to něco, o co přijdeme my. A myslím si, že podobně to vypadá mentálně. A to je velký příkop mezi západním a východním Německem. A k té další otázce, k tomu můžu jenom říct, západ by měl mít také plán B. Protože patří to k realitě, že Rusko tu válku vyhraje. A pak je potřeba také vůči Rusku něco podniknout. Děkuji. A na závěr chtěl bych jenom zopakovat, že ty výzvy dané válkou na Ukrajině tady jsou, ta válka vypukla, poněvadž se Ukrajina rozhodla vystoupit z postsovětského světa a jít jinou cestou. Cestou směrem na západ, směrem k demokracii, být svobodnou moderní zemí. Přirozeně Ukrajina má spoustu problémů, to všichni vědí, ale rozhodli se jít právě touto cestou. A právě proto Rusko muselo zasáhnout. Protože kdyby opustila Ukrajina ten ruský svět, tak by se tento svět hroutil dál nebo rozpadl. Z naší perspektivy, teď hovoříme z perspektivy občanů EU, občanů Česka, Maďarska, Polska, Německa, tak to také klade nebo představuje určitou výzvu. Není to tak, že by to byla jenom otázka ukrajinská. Kdyby Ukrajinci nedokázali tento civilizační krok, protože by jim v tom zabránilo Rusko, pak by to pro nás znamenalo mnoho. No a dnes se hodně zmiňovalo to, co by to vlastně pro nás znamenalo obstát této výzvě. Jsem vděčný, že společně s našimi panelisty a panelistky jsme to zvládli, alespoň náznakem zpřehlednit. A sice, co všechno nás očekává. Děkuji mnohokrát za vaši pozornost. Teď je přestávka na kávu do 11:30 a pak se tady opět sejdeme.